Tak ahoj Aleši, já tě zdravím po dvou dnech v tomhle oficiálním bivaku a gratuluji ti ke včerejšímu výsledku prvnímu místu a taky k suprovému výsledku dneška, čtvrté místo v tak těžké etapě. Jak se ti jelo? Tak dneska to bylo krapet komplikovanější než včera, protože my jsme dneska startovali jako první kamion, takže jednak jsme krosili některé stopy ze včerejška, protože ty trasy se křížily, tak to bylo komplikované navigačně. My jsme ztratili ještě před prvním waypointem s Deroyem, jsme se prostě společně ztratili, tak nás předjel jak Kamaz, tak následně Deroy. Nicméně pak jsme zase my dojeli Deroye i Kamaz, pak jsme zase udělali navigační chybu, jak jsme byli vepředu. No a pak bylo velmi těžké otevírat duny, hodně se to motalo, nicméně i tak je to velmi slušný výsledek a během dvou dnů jsme poskočili z 6. místa na 4. díky včerejší vyhrané etapě a dnešnímu 4. místu, tak bylo to docela pozitivní a docela hezký dárek jsme si nadělili k mým narozeninám. A diváky by určitě zajímalo, jak probíhala maratonská etapa, včera jste byli bez asistence, bez servisu, měli jste tam pouze jídelnu a místo na auto, nebo jak to probíhalo, popiš nám to. Tak klasika, dojeli jsme vyčerpaní jako psi, postavili jsme si stany, něco malého jsme snědli a začali se věnovat našim koním, ať jsou ready na tu dnešní etapu. Co bylo docela úsměvné, tak já jsem sebou tahal láhev vína, protože jsem měl narozeninový den, tak jsem si říkal večer klukům naliju do kelímku a asi po nějakém 10. kilometru, po 5. jumpu jsme jenom cítili vůni chilského Malbeku nebo Merlotu. Kdy se nám to prostě roztříštilo, měl jsem spoustu třepů v kabině, tak kluci mi zaspívali do interkomu Happy Birthday a to byla celá naše oslava. V cíli jsme si připili 69, takže jsme v podstatě usušili obu a jenom si do rána nebo do půlnoci povídali a pak jsme šli spát, protože jsme startovali ráno v 9, takže taková netradiční malá valašská party bez drinku. Takže ve finále střepy přináší štěstí, bylo to tak? Tak se to dá říct, protože etapa byla vyhraná a to se vždycky počítá. So today we just finished here the quite sandy downhill here to Iquique. After our yesterday winning stage, it was another, we can say, nice day. When we started, we made little navigation mistake, which cost us some minutes, but a lot of other competitors have troubles as well. But finally we made it on fourth in the stage, and now we are fourth overall, which is not bad, and we keep on pushing to get the podium because that's our target, and we are quite close, so we will not give up, and we continue our mission.